Liebe Brüder und Schwestern, ich begrüße euch alle herzlich. Milí bratři a sestry, srdečně vás všechny zdravím. Jung und alt. Mladé i staré. Ich bedanke mich herzlich für die herzliche Einladung durch Bruder Milan Moskala. Velice děkuji za to srdečné pozvání skrze bratra Moskala. Und auch für allen Einsatz und Mühe von Monika, dass dieses Treffen zustande gekommen ist. A také za veškeré nasazení a snahu Moniky, aby se tady tohle mohlo konat. Ich bin heute von der Nähe von München hierher gekommen über Wien. Přijel jsem dnes za vámi z Mnichova přes Vídeň. So war ich also den ganzen Tag im Zug gesessen. Takže jsem celý den seděl ve vlaku. Ich bin nicht das erste Mal in Tschechien. Nejsem dnes poprvé v Česku. Das erste Mal war ich in Tschechien. Da waren die meisten von euch noch nicht geboren. To poprvé, když jsem byl v Česku, to jste možná většina z vás ještě nebyli na světě. Ich war 1944 im Krieg, 4 Wochen zu einem Lehrgang in Lasne Podebrady. A v roce 1944 jsem byl ve válce v Lázních Poděbrady. Ja. Nebo během války v Lázních Poděbrady. Und sonst war ich zu einigen Tagungen auch in Prag. A jinak jsem byl také na různých shromážděních v Praze. Ich bin sehr dankbar, dass wir diesen Sabbat und auch Sonntagvormittag zusammen verbringen können. Jsem velice vděčný za to, že můžeme spolu strávit sobotu a také nedělní dopoledne. Unser Generalthema ist Schritte zur persönlichen Erweckung. A naším hlavním tématem jsou kroky k osobnímu oživení. Darf ich fragen, ob ihr, wer das Heft schon gelesen hat? Mohu se vás zeptat, jestli jste si už tady tuto brožurku četli? Danke. Děkuji. Es wird gut sein, wenn ihr es mitlest, so weit wie möglich, oder auch nachlest, denn es ist so, wir leben in einer schnelllebigen Zeit, es gehen so viele Informationen auf uns aus. Es ist gut zu wiederholen und zu vertiefen. Je dobré, aby jsme si to četli současně s tím, jak bude přednášet, nebo i potom. Žijeme ve velice rychlé době a tak to potřebujeme k takovému prohloubení. Der Heilige Geist will uns Freude und Kraft schenken, das Leben in Fülle zu leben, was Jesus uns geben will. Bůh nám daruje kannst du es bitte noch mal sagen? Der Heilige Geist will uns Kraft geben, ein freudiges Leben zu führen. Svatý Duch nám dá sílu žít šťastný život. Jesus hat gesagt, er ist gekommen, damit wir ein Leben in Fülle haben. Ježíš řekl, že přišel proto, abychom mohli žít život v plnosti. Dieses Leben will Jesus uns schenken. Tento život nám chce Ježíš darovat. Er will unseren Charakter verändern. Chce náš charakter pozměnit. Und durch unsere Veränderung uns zu freudigen Zeugen für ihn machen, damit auch andere Menschen angezogen werden. Er will uns verändern. Chce nás změnit. Und freudige Menschen aus uns machen. A udělat z nás radostné lidi. Deren Leben auch anziehend ist für andere Menschen. Jejich život pak bude přitahovat také další lidi. Wenn wir vom Heiligen Geist erfüllt sind, werden wir Missionar. Když budeme naplněni Duchem Svatým, staneme se misionáři. Heute Abend wollen wir nun das Thema betrachten. Dnes večer chceme uvažovat nad tématem. Wie kann ich den Willen Gottes erkennen für meine persönlichen Entscheidungen? Jak mohu rozpoznat Boží vůli pro moje osobní rozhodnutí? Rozhodování. Wir wollen es dann illustrieren an einer großen Erfahrung.
a budeme si to ilustrovat na jedné velké zkušenosti. Wir wollen zuerst ein biblisches Beispiel ansehen. Bitte schlagt eure Bibel auf in 1. Samuel, Kapitel 23. Takže na začátek si nejdřív ukážeme biblický příběh. Otevřte si prosím svoje Bible v knize 1. Samuelova. 1. Samuel 23. Kapitola 23. Der Mann in der Bibel, der am häufigsten Gott gefragt hat und seinen Rat gesucht hat für seine Entscheidungen, das war David. Muž v Biblii, který se nejčastěji ptal Pána Boha a prosil ho o radu, se jmenuje David. Und in diesem Kapitel 1. Samuel 23. A v této kapitole, 1. Samuelově, 23. kapitole, ist David auf der Flucht vor Saul. Je David na útěku před Saulem. Saul verfolgt ihn. Saul ho pronásleduje. Und viele andere Männer sind mit David in der Wüste. A mnozí další lidé jsou s Davidem v poušti. Wir lesen nun Kapitel 23, Vers 1. Přečteme nyní z kapitoly 23, Vers 1. Und es wurde David angesagt, siehe, die Philister kämpfen gegen Kegila und berauben die Tennen. Tehdy Davidovi oznámili, hle, Filištejci bojují proti Kejile a plení humna. David erhält also dort in der Wüste eine schlechte Nachricht. Takže David obdržel tam v té poušti špatnou zprávu. Was macht er? A co udělal? Vers 2. Vers 2. Da befragte David den Herrn und sprach, soll ich hinziehen und diese Philister schlagen? Und der Herr sprach zu David, zieh hin, du wirst die Philister schlagen und Kegila erretten. David se doptával Hospodina, mám jít a pobít tyto Pelištejce? Hospodin Davidovi řekl, jdi, pobij Pelištejce a zachraň Keilu. Vers 3. Vers 3. Aber die Männer bei David sprachen zu ihm, siehe, wir fürchten uns schon hier in Juda und wollen nun hinziehen nach Kegila gegen das Heer der Philister. Davidovi muži mu však řekli, podívej, my se bojíme i tady v Judsku, tím spíše, když vytáhneme do Kejily na bojiště s Filištejci. War der Einwand dieser Männer berechtigt? Byla námitka, jakoby, byla námitka těchto mužů jakoby oprávněná, děkuju. Wenn man schon verfolgt wird, když už je člověk pronásledovaný, dann noch mit einem weiteren Gegner sich anbinden, tak by se měl vydat mezi další nepřátelé. Also die Einwendungen waren wirklich angebracht. Mhm. Takže ty námitky byly v skutku oprávněné. Was macht David? A co udělal David? Vers 3. Vers 3. Ne, 4. Ja. Takže Vers 4. Vers 4. Da befragte David wieder den Herrn. Und der Herr antwortete ihm, auf, zieh hin nach Kegila, denn ich will die Philister in deine Hände geben. David se tedy znovu doptával Hospodina a Hospodin mu odpověděl, vstaň a sestup do Kejily, protože vydám Filištejce do tvé ruky. David hat sich nicht auf seine eigene Weisheit verlassen. David se nespoléhal na svoji vlastní moudrost. Er geht erneut zu Gott und sagt, Herr, soll ich es tun? On jde znovu k Hospodinu a říká, pane, mám to udělat? Und Gott sagt ihm, auf, geh hin, tu es. A Bůh mu říká, ano, běž, udělej to. Es fällt auf, dass diese Männer
die bei David waren, jetzt keine Einwendungen mehr erhoben haben. Takže díky tomu vlastně ti muži, kteří byli s Davidem, už nemohli mít nějaké další námitky. Es wird nichts berichtet darüber. Nic tomu nebránilo. David muss aufgrund der zweifachen Antwort Gottes so überzeugend gewesen sein, dass die Männer mitgingen. David musel být na základě těch dvou stejných odpovědí Hospodinových na jeho otázku tak přesvědčivý, že přesvědčil i ty svoje muže, kteří byli s ním. Sie sind nun hingegangen, haben die Stadt wirklich befreien können. Takže oni tam skutečně šli a to město skutečně zachránili. Sie sind jetzt in dieser Stadt aufgenommen, müssen nicht mehr in der Wüste hausen. Takže oni už nemuseli být v té poušti, ale mohli tam být v těch domech v tom městě. Wir lesen nun weiter in Vers 10. Budeme číst dál ve verši 10. Und David sprach: Herr, Gott Israels, dein Knecht hat gehört, dass Saul danach trachtet, nach Kegila zu ziehen, um die Stadt zu verderben, um meinetwillen. Werden mich die Bürger von Kegila übergeben in seine Hände? Und wird Saul herabkommen, wie dein Knecht gehört hat? Das verkünde, Herr Gott Israels, dein Knecht. Und der Herr sprach, er wird herabkommen. Takže verše 10 a 11. David řekl, Hospodine, Bože Izraele, tvůj otrok se s jistotou doslechl, že Saul chce vytáhnout na Keilu, aby kvůli mě zničil město. Vydají mě občané Keily do jeho ruky? Sestoupí Saul, tak jak se tvůj otrok doslechl? Hospodine, Bože Izraele, oznám to prosím svému otroku. Hospodin odpověděl, sestoupí. Ist es nicht wunderbar, wenn man Rat bekommen kann von Gott? Není to báječné, když člověk může dostat radu od Boha? Gott sagt David jetzt, was Saul vorhat. Bůh řekl teďka Davidovi to, co měl Saul v plánu. Lesen wir weiter, Vers 12. Čtěme dál, Vers 12. David fragte weiter, werden die Bürger von Kegila mich und meine Männer übergeben in die Hände Sauls? Der Herr sprach, ja. Pak se David zeptal, vydají občané Kejli mě a mé muže do Saulovy ruky? Hospodin odpověděl, vydají. Jetzt weiß David klar Bescheid und er zieht die Konsequenz und geht mit den Männern weg. Takže nyní David věděl, co se stane, domyslel si důsledky a tak se svými muži odešel. Und weil Saul erfährt, David ist weg aus der Stadt, kommt er gar nicht. A protože se Saul dozvěděl, že David odešel z toho města, tak tam ani nepřišel. Ihr Lieben, es gibt nichts Herrlicheres und Wunderbares, als für unsere persönlichen Entscheidungen von Gott beraten zu werden. Moji milí, neexistuje nic krásnějšího, báječnějšího, než dostávat radu k našim vlastním rozhodnutím přímo od Boha. Er ist der Einzige, der alles überblickt. Er ist der Einzige, der alles überblickt. Übersieht, weiß. Ten, který ví všechno. Ich möchte nun erzählen, wie ich in meinem Leben erfahren habe, dass wir Gott fragen dürfen für unsere Entscheidungen. Chtěl bych nyní vyprávět zkušenost ze svého vlastního života, která bude v podstatě o tom, že se smíme Pána Boha ptát na naše rozhodnutí, které máme udělat. Es war Anfang 1964. Byl začátek roku 1964. Ich war Kaufmann. Byl jsem podnikatel. Ich war in leitender Stellung bei einem Logistikunternehmen. Byl jsem ve vedoucí pozici v jedné logistické firmě nebo v jednom logistickém podniku.
wir bekamen Besuch von zwei Freunden aus unserer Zeit, in der wir in Frankfurt am Main gelebt hatten. Měli jsme návštěvu dvou přátel z Frankfurtu nad Mohanem. Bei einem Spaziergang erzählte Lothar, dass er besser Englisch können müsste. Na procházce vyprávěl Lothar, že se potřebuje naučit lépe anglicky. Er war Geschäftsführer und seine Firma war gekauft worden von einem schwedischen Konzern. Byl vedoucí obchodu a jeho firma byla prodána nějakému švédskému koncernu. Die Geschäftssprache war jetzt Englisch und er konnte nicht genug Englisch. A ten jazyk, kterým spolu teďka v tom podnikání komunikovali, byla angličtina a on neuměl tak dobře anglicky. Dann sagte er, ich habe noch ein Problem. A pak řekl, mám ještě jeden problém. Ich habe Zweifel an manchen Glaubenslehren. Mám pochybnosti o mnohých nebo o některých bodech víry. Da sagte der Kurt, Lothar, ich weiß dir die Lösung für deine zwei Probleme. A na to řekl Kurt, Lothar, já mám řešení na tvoje problémy. Geh du nach England auf unser Newbold College. Da kannst du Englisch lernen, was du brauchst, und du kannst die Bibel studieren, dann sind deine Zweifel weg. Běž do Anglie na naší Newbold College. Tam se můžeš dobře naučit anglicky a zároveň tam najít odpovědi na otázky nebo na ty body víry, o kterých pochybuješ. Als sie abgereist waren, erzählte ich von diesem Gespräch meiner Frau. A když odcestovali, vyprávěl jsem o tomto rozhovoru mojí ženě. Und ich sagte zu ihr, Ingrid, das würde ich auch gerne machen. A pak jsem řekl, Ingrid, to bych taky moc rád udělal. Ich habe zwar keine Glaubenszweifel, aber mal richtig die Bibel zu studieren, das würde mir Freude machen. Sice jsem neměl žádné pochybnosti o své víře, ale správně studovat Bibli, to bych určitě rád. Und besser Englisch zu können wäre für mich auch wertvoll. A umět lépe anglicky, to by pro mě bylo taky velice hodnotné. Meine Frau sagte, dann frag doch mal dein Chef, ob er dir unbezahlten Urlaub dafür gibt. Moje žena na to řekla, tak se zeptej svého šéfa, jestli by ti na to dal neplacenou dovolenou. So fragte ich mein Chef. Tak jsem se zeptal svého šéfa. Er sagt sofort nein. A on na to řekl okamžitě ne. Und er war ein Mann, auf den man sich hundertprozentig verlassen kann, ob ja oder nein. A on byl mužem, na kterého se stoprocentně můžeme spolehnout, ať už řekne ano nebo ne. So habe ich mir die Sache aus dem Kopf geschlagen. Takže mě tato věc opustila. Aber als wir nach 4-5 Monaten in Urlaub fuhren, ale když jsme asi po 4-5 měsících jeli na dovolenou, dachte ich, ich könnte doch noch mal nachdenken wegen der England-Frage. Pomyslel jsem si, že bych o tom přece jenom mohl ještě jednou přemýšlet, o té otázce té Anglie. Bevor wir in Urlaub fuhren, fuhren wir bei meiner Mutter vorbei. A předtím, než jsme jeli na dovolenou, tak jsme zastavili jsme se u mé matky. Und ich sagte ihr, Mama, im Urlaub will ich noch mal nachdenken wegen England. A já jsem jí řekl, mami, chtěl bych ještě znovu uvažovat ohledně té Anglie, uvažovat nad tím. Im Urlaub habe ich ein Buch gelesen über das Beten. Na dovolené jsem četl knihu o modlení. Und darin kam folgendes Beispiel vor. A z toho pochází následující příklad. Unser Beten würde einem Mann gleichen, der zum Arzt geht. Naše modlitba se podobá muži, který jde k lékaři. Der sagt zum Arzt, Herr Doktor, hier tut's mir weh und da tut's mir weh. A on říká doktorovi, doktore, tady mě píchá, tady mě bolí. Und bevor der Arzt irgendetwas verordnen kann, läuft der Mann davon. A předtím, než ten doktor může něco předepsat, tak ten muž uteče.
Wir machten nachmittags einen Spaziergang. Byli jsme na procházce odpoledne. Und mein Freund Kurt war am selben Ort im Urlaub. A můj přítel Kurt byl na tom stejném místě na dovolené. Dann erzähle ich, was ich gelesen habe. Tak jsem mu vyprávěl to, co jsem četl. Und sage, der Autor scheint zu meinen, wir sprechen im Gebet zu Gott und bevor Gott antworten kann, laufen wir davon. Zdá se, že ten muž si myslel, že my na modlitbě mluvíme k Bohu, říkáme mu prostě něco, a předtím, než nám Pán Bůh, dříve než nám Pán Bůh může odpovědět, tak utečeme. Er sagte, selbstverständlich meint er das. A on řekl, no samozřejmě, že to takhle myslel. Ja, ich sagte, hat Gott denn schon mal zu dir gesprochen? A já jsem mu řekl, co pak to by Pán Bůh někdy promluvil? Kurt sagte, selbstverständlich. A Kurt řekl, no samozřejmě. Ich sagte zu ihm, und wie hörst du das? A tak jsem mu odpověděla, jak to slyšíš? Er sagte, das kannst du nicht mit den Ohren hören, das hörst du wie die Stimme des Gewissens. To nemůžeš slyšet svýma ušima, to slyšíš ve svém svědomí. An diesem Tag reifte in mir der Gedanke, dann könnte ich ja jetzt Gott fragen, ob ich nach England gehen soll oder nicht. Takže tento den ve mně dozrála myšlenka, to bych se teda mohla Pána Boha zeptat přímo, jestli mám jít do té Anglie nebo ne. Ich erzählte es meiner Frau. Vyprávěl jsem o tom své ženě. Und am nächsten Morgen, am Ende meiner Andacht, betete ich. A dalšího rána jsem na konci své ranní pobožnosti se modlil. Lieber Gott, bitte sag mir, soll ich nach England gehen oder nicht? Milý Bože, prosím, řekni mi, mám jít do Anglie nebo ne? Und unter den Gedanken, die mir kamen, a přišly mi myšlenky, hatte ich den Eindruck, geh nach England. Měl jsem takový dojem, ano, jdi do Anglie. Aber schon kurz nach meinem Aufstehen vom Gebet, ale hned krátce po tom, co jsem stál od modlitby, hatte ich große Zweifel, ob das wirklich von Gott war oder ob das mein Wunschdenken war. Jsem měl velké pochybnosti o tom, jestli to skutečně byla odpověď Boží, anebo jestli to bylo pouze moje přání. So, ich am nächsten Morgen erneut gebetet. Takže dalšího rána jsem se znovu modlil. Hab gesagt, lieber Gott, sei mir nicht böse. Milý Bože, prosím, nehněvej se na mě. Aber ich habe keine Erfahrung mit dem Hören auf deine Stimme. Ale nemám žádnou zkušenost s tím slyšet tvůj hlas. Bitte sag du mir doch nochmal, ob ich nach England gehen soll oder nicht. Prosím, řekni mi ještě jednou, jestli mám jít do Anglie nebo ne. Aber ich hatte wieder Zweifel. Ale měl jsem zase pochybnosti. Und dann kam mir der Gedanke. A potom mi přišla myšlenka. Der Direktor hat ja nein gesagt. Ten ředitel ti řekl ne. Wenn er dabei bleibt. Pokud při tom zůstane. Dann müsste ich ja eventuell kündigen. Potom bych musel dát výpověď. Und das wäre mir sehr unangenehm gewesen. A to by mi bylo velice nepříjemné. Ich hatte eine sehr gute Stellung. Měl jsem velice dobré postavení. So betete ich am dritten Morgen wie folgt. Takže jsem se třetího rána modlil následovně. Ich sagte, lieber Gott, ich bitte dich, sag du mir doch nochmal, ob ich nach England gehen soll oder nicht. Řekl jsem, milý Bože, prosím, řekni mi ještě jednou, jestli mám jít do Anglie nebo ne. Aber sei mir nicht böse, dass ich nochmal frage. Ale prosím, nehněvej se na mě za to, že se znovu ptám. Und du weißt, der Direktor hat nein gesagt. Ich muss eventuell kündigen, wenn ich nach England gehe. A ty víš, že můj šéf mi řekl, že nebo mi řekl ne, takže bych pak musel dát výpověď, pokud bych jel do Anglie. Und wenn es dein Wille für mich ist, pokud je to tvoje vůle, dann sollte ich ja auf jeden Fall das tun. Tak bych to měl každopádně udělat.
Deswegen bitte ich dich jetzt um drei Dinge. Proto tě nyní prosím o tři věci. Bitte sag mir doch nochmal, ob ich nach England gehen soll. Řekni mi prosím ještě jednou, jestli mám jít do Anglie. Und dann, wenn ich in meinem Bibellesen heute weiterlese, wo ich gerade bin. A pak, když si budu číst ve své Bibli tam, kde právě teďka jsem, tak budu pokračovat. Dann gib mir doch in diesem Kapitel einen Text, der das bestätigt. Tak mi dej prosím v této kapitole text, který to potvrdí. Und außerdem Ingrid und Jürgen sind ja dann monatelang allein. A kromě toho bude také Ingrid a Jürgen dlouho sami. Bitte gib's doch Ingrid auch ins Herz, dass ich nach England gehen soll. Prosím, dej to také Ingrid do srdce, že mám jet do té Anglie. Und Ingrid soll es mir sagen. A Ingrid by mi to měla říct. So habe ich also das dritte Mal gebetet. Takže jsem se takhle na potřetí modlil. Und Gott sagte erneut, geh nach England. A Bůh znovu řekl, jdi do Anglie. An diesem Morgen kam ich zu Johannes Kapitel 15 zum Lesen. Tohoto rána jsem si četl kapitolu 15. z Evangelia podle Jana. Und da war Vers 14 mir Antwort. A tam byla ve verši 14 pro mě odpověď. Johannes 15, Vers 14. Ihr seid meine Freunde, wenn ihr tut, was ich euch gebiete. Vy jste moji přátelé, činíte-li, co vám přikazuji. Das war mir Bestätigung. To bylo pro mě potvrzení. Und als ich aufstehe vom Gebet. A když jsem stál od modlitby. Wir waren ja im Urlaub nur in einem Zimmer. Byli jsme na dovolené v jednom pokoji. Da sagt meine Frau zu mir. Tak mi řekla moje žena. Helmut, bist du dir immer noch nicht klar mit England? Helmute, pořád si nejseš jistý s tím, jestli máš do Anglie? Mir ist klar, du sollst nach England gehen. Mně je to jasné, ty máš do Anglie. So hatte Gott alle drei Bitten, die ich vor ihn gebracht hatte, erhört. Tak vyslyšel Bůh všechny tři podmínky. A auch die dritte mit dem Chef. Der Chef noch nicht. Noch nicht, ja. Erst das Hören, zweitens den Bibeltext und drittens, dass Ingrid mir das sagt. Ja. Wir fuhren vom Urlaub nach Hause. Takže jsme přijeli z dovolené domů. Besuchten zuerst meine Mutter wieder. Znovu jsme navštívili moji matku. Und ich sagte, Mama, du weißt, ich wollte im Urlaub noch mal nachdenken wegen England. A já jsem řekl, mami, ty víš, že jsem chtěl ještě jednou přemýšlet o otázce toho, zda mám jít do Anglie na dovolené. Da unterbricht sie mich. A tu mě přerušila. Und sagt, ich weiß, du gehst nach England. A řekla, já vím, ty jdeš do Anglie. Ich habe gesagt, woher weißt du das? A já jsem řekl, odkud to víš? Sie sagte, ich habe deswegen gebetet. A ona řekla, já jsem se ohledně toho modlila. Meine Mutter wusste, dass man um den Willen Gottes beten kann. Moje máma věděla, že se člověk může modlit za Boží vůli. Ich kann mich nicht erinnern, dass sie mit mir darüber mal gesprochen hätte. Nemohu si vzpomenout, že bychom se o tom někdy spolu bavili. Am nächsten Tag ging ich wieder in die Firma. Dalšího dne jsem šel znovu do firmy. Ich gehe zum Direktor, melde mich zurück. Přišel jsem k ředitelovi, přihlásil jsem se, že jsem zpět. Nach einigen allgemeinen Gesprächen. A po nějakém takovém tom všeobecném rozhovoru. Sagte ich zu ihm, ich habe im Urlaub nochmal nachgedacht wegen dem England-Studium. Řekl jsem mu, že jsem na dovolené ještě jednou přemýšlel o tom studiu v Anglii. Ich habe jetzt die Bitte, dass Sie mir
in einem Jahr für ein Jahr unbezahlten Urlaub geben. Mám nyní prosbu, jestli byste mi dal jeden rok neplacené dovolené. Das sagte er sofort, ja. A on mi na to okamžitě odpověděl, ano. Das war ein großes Wunder. To byl velký zázrak. Das hatte Gott bewirkt. To způsobil Pán Bůh. 14 Tage später. 14 dní později. Ließ er mich kommen. Er ließ mich in sein Büro kommen. Aha, nechal znovu, nechal si mě znovu zavolat, nebo přišel za mnou do kanceláře. Es hat ihn bös gereut, dass er mir das erlaubt hat. On toho hluboce litoval, že mi to dovolil. Er wollte aber sein Wort nicht brechen. Ale nechtěl zrušit svoje slovo. Und so sagt er zu mir. A tak mi řekl. Herr Haubeil, ich habe mir das noch mal überlegt wegen England. Pane Haubeil, ještě jednou jsem přemýšlel nad tou Anglií. Schlagen Sie sich das aus dem Kopf. Vymažte si to z hlavy. Das ist reiner Egoismus. To je čistý egoismus. Sie können doch nicht Ihre Frau und Ihren Jungen und Ihre betagte Mutter allein lassen so lange. Přece nemůžete nechat o samotě tak dlouho svoji ženu, svého kluka a svoji matku. Das ist sehr egoistisch. To je velice egoistické. Schlagen sich das aus dem Kopf. Jo, vymažte si to z hlavy. Ich sagte ihm, ich bedanke mich, dass er sich Gedanken darüber macht. Já jsem mu odpověděl, já vám děkuji, že jste tady nad tím tak přemýšlel. Aber wir hätten im Familienrat eingehend darüber gesprochen. Ale my jsme tady o tom mluvili na takové rodinné poradě. Und meine Frau und auch meine Mutter sind der Meinung, ich sollte das tun. A moje žena i moje matka jsou toho mínění, že bych to měl učinit. Da konnte er natürlich wieder nichts machen. No, takže s tím nakonec stejně zase nemohl nic udělat. Das nächste, was passierte? To další, co se odehrálo? Die Geschäftsleitung bestand aus dem Direktor und zwei Prokuristen. To vedení tohoto podniku se skládalo ze dvou jako obchodních vedoucích a dvou prokuristů. Ich war einer der Prokuristen. Já byl jeden z těch prokuristů. Und mein Kollege ist morgens um 7:30 plötzlich tot umgefallen. A můj kolega náhle ráno zemřel. Raucherbein. Raucherbein. Er hat stark geraucht und a on velice silně kouřil a nějak to zasáhlo jeho nohu. Ich dachte, jetzt sind wir nur noch zu zweit. A takže tam byli tři prokuristi a on si ne? Aha, jeden šéf a dva prokuristi. A teď si říkal, tak teďka už tam jsme jenom dva. Und das Geschäft hat sich ausgedehnt. A ten obchod se rozšiřuje. Wenn ich in 10-11 Monaten nach England gehe, der Direktor kann das unmöglich alles allein schaffen. Když za 10 nebo 11 měsíců pojedu do Anglie, tak ten šéf to nemůže zvládnout sám. So hat meine Frau und ich gebetet, dass Gott doch unserer Firma, bis ich gehe, 3 leitende Angestellte schenkt. Takže moje Mutti und Frau hat gebetet. Das waren Männer, aber das war egal, aha, Männer oder Frauen. Okay. Takže jeho žena se modlila, aby Pán Bůh daroval té firmě, aby tam byly 3 vedoucí v té firmě. Das war damals in Deutschland sehr schwierig. A to bylo tenkrát v Německu velice těžké. Aber Gott hat uns 3 tüchtige Männer geschenkt, bis ich ging. Ale Bůh nám daroval 3 spolehlivé a pilné lidi. Ich machte dann eine Geschäftsreise in die Schweiz mit meinem Chef zusammen.
Potom jsme, jsem já a můj šéf jeli na obchod, na pracovní cestu do Švýcarska. Und da sagt er plötzlich zu mir, ich habe der Buchhaltung Anweisung gegeben, ihr Gehalt um so und so viel zu erhöhen. Já jsem v našemu účetnictví oznámil, aby vám zvýšili plat. Es war eine bedeutende Erhöhung. Bylo to velice významné navýšení. Und allein diese Erhöhung hat, bis ich nach England ging, mein ganzes Schulgeld ausgemacht. A pouze toto samotné navýšení zaplatilo celé mé školné v Anglii. Es gingen Monate ins Land. Es gingen Monate vorbei. Uběhly měsíce. Plötzlich war meine Frau schwanger. A náhle byla moje žena těhotná. Wir hatten das nicht erwartet. Neočekávali jsme to. Nach der Geburt unseres ersten Sohnes, der war schon 10 Jahre alt, po narození našeho prvního syna, který už měl 10 let, haben zwei Ärzte meiner Frau erklärt, sie kann kein Kind mehr kriegen. Vysvětlovali dva lékaři mojí ženě, že už nemůže znovu otěhotnět. Jetzt war sie plötzlich schwanger. A teď byla náhle těhotná. Was soll ich jetzt machen mit England? Co mám teďka dělat s tou Anglií? Ich sagte Ingrid, das Mindeste, was ich machen werde, ich muss das verschieben mit England. Tak jsem řekl Ingrid, je to jediné, co mohu teďka udělat, je, že to přesunu, že to prostě posunu. Aber wisst ihr, was meine Frau sagte? A víte, co moje žena řekla? Meine Frau war entschieden und mutig und sehr gläubig. Moje žena byla velice rozhodná, odvážná a věřící. Sie sagte, meinst du, der liebe Gott hat nicht gewusst, dass ich schwanger werde, wo er dir gesagt hat, du sollst nach England gehen? Myslíš, že Bůh nevěděl, že otěhotním, když ti řekl, že máš jít do Anglie? Und außerdem sagte sie, a mimo to řekla, bis du gehst, bin ich schon im fünften Monat. Když odjedeš, tak už budu v pátém měsíci. Und das Kind wird am 21. Dezember geboren. A to dítě se má narodit 21. prosince. Da bist du sowieso im Weihnachtsurlaub da. A to budeš tak či tak na vánoční dovolené doma. Gut, wir blieben also als Familie dabei. Ich gehe nach England. Dobře, takže jsme jako rodina zůstali při tom, že jdu do Anglie. Aber ich wusste, das muss ich natürlich auch meinem Chef sagen. Ale věděl jsem, že to samozřejmě musím říct i svému šéfovi. Wir wohnen beide nächster Nähe der Firma. Wir wohnten beide, der Chef und ich, in nächster Nähe der Firma. Že my jsme oba dva bydleli v blízkosti té firmy. Die Frauen und die Familien haben sich auch unterwegs getroffen oder beim Einkaufen. A ty rodiny i ženy se setkávali třeba při nakupování nebo na cestách. Und ich wusste, wenn ich das dem Direktor sage, was sein nächstes Wort sein wird. A já jsem věděl, když to řeknu svému řediteli, co bude jeho další, nebo jeho reakce, jeho další slovo. Und er sagte, dann können Sie jetzt nicht nach England. A on řekl, no, tak teď nemůžete jet do Anglie. Ich sagte, ja, das dachte ich auch. A já jsem odpověděl, ano, to jsem si taky myslel. Ich war bereit, das zu verschieben. Byl jsem připravený to přesunout. Aber wir haben der Familie darüber gesprochen. Ale jako rodina jsme si o tom povídali. Und meine Frau sagt, bis ich gehe, bin ich schon im fünften Monat. A moje žena řekla, že když budu odjíždět, tak už budu, když budeš odjíždět, tak už budu v pátém měsíci. Und das Kind wird am 21. Dezember geboren, da bin ich sowieso im Weihnachtsurlaub da. A to dítě se má narodit 21. prosince, to budu tak či tak zase doma. Na vánoční dovolené. So konnte er wieder nichts machen. Takže s tím nemohl zase nic dělat. Es ging wieder einige Zeit rum. Zase uběhl nějaký čas.
Dann sagte der Direktor, er ist bestellt worden zu einem Gespräch mit dem Inhaber des Konzerns. Potom mi řekl ředitel, že má mít rozhovor s vlastníkem toho koncernu. Wir hatten so ungefähr 12, 15 Filialen in Deutschland. Měli jsme zhruba 12 až 14 filiálek v Německu. Und 2000 Mitarbeiter ungefähr. Asi 2000 spolupracovníků. Und das Gespräch sollte darüber gehen, a ten rozhovor měl být o tom, dass ein großes Geschäft, das unsere Filiale abwickelte, že ten obchod, ten velký obchod, který naše firma rozvinula, abgegeben wird an die Filiale in Frankfurt am Main. Bude přeložen na tu filiálku do Frankfurtu nad Mohanem. Ich hatte das Geschäft einige Jahre vorher mit einem großen französischen Konzern abgeschlossen. Já jsem tady ten obchod uzavřel s jedním velkým francouzským koncernem před pár lety. Unsere Filiale in Saarbrücken hat jede Woche einige Lastzüge voll Fußbodenbelag in Verdun abgeholt. Unsere Filiale in Saarbrücken. Naše filiálka v Saarbrücken hat jede Woche einige Lastzugladungen voll Fußbodenbelag in Verdun abgeholt. Vy jste dávala každý týden ve Verde několik nákladňáků podlahových krytin. Also von Saarbrücken wurden die Lastwagen disponiert. Takže se Saarbrücken byly disponovány tyto nákladní. Dort wurde die Verzollung gemacht. Dort wurde die Verzollung gemacht und weitergeleitet nach Frankfurt am Main. Und unsere Filiale in Frankfurt hat das alles auf Lager genommen. Und im Auftrag des Importeurs an alle Kunden in Deutschland verteilt. A jejich dovozci to potom rozváželi po celém Německu. Aber weil wir unsere Filiale am Bodensee, wo ich arbeitete, weil ich das Geschäft abgeschlossen habe, haben wir die Abrechnung gemacht und haben den Gewinn gehabt. Ale protože jsme my tady tuto smlouvu udělali, tak my jsme potom z toho měli, jakoby udělali jsme fakturu a měli jsme z toho zisk. Also dieses Geschäft sollten wir jetzt abgeben nach Frankfurt am Main. Takže tento obchod se měl tedy přeložit do Frankfurtu. Da dachte ich, die Frankfurter haben überhaupt nichts getan, dass wir dieses Geschäft bekommen haben. A tak jsem si pomyslel, ti, jako ta filiálka ve Frankfurtu vůbec nic se nějak nepřičinila k tomu, aby mohli mít tento obchod. Die könnten mir jeden Monat 500 Mark geben, wenn ich in England bin. Oni by mi mohli dát 500 Mark měsíčně, když bych byl v Anglii. Da dachte ich, ich muss aber beten, ob ich da fragen soll oder nicht. Ale pomyslel jsem si, musím se za to modlit, jestli se na to mám zeptat nebo ne. Ich habe ja vor einigen Monaten diese große Gehaltserhöhung bekommen. Před nějakými měsíci jsem dostal to velké navýšení. Vielleicht würde es als unpassend angesehen. Možná, že by to mohlo působit nevhodně. So betete ich, lieber Gott, darf ich nach 500 Mark fragen? Tak jsem se modlil, milý Bože, smím se zeptat na těch 500 marek? Keine Antwort. Žádná odpověď. Ich betete am nächsten Morgen wieder. Dalšího rána jsem se znovu modlil. Keine Antwort. Žádná odpověď. Ich betete am dritten Morgen. A třetího rána jsem se znovu modlil. Keine Antwort. Žádná odpověď. Da sagte ich beim Frühstück zu meiner Frau. Tak jsem řekl během snídaně své ženě.
Ich habe jetzt 3 Tage in dieser Sache gebetet. 3 dny jsem se v této věci modlil. Ich habe keine Antwort bekommen. Nedostal jsem žádnou odpověď. Und daher werde ich auch nichts unternehmen. A proto v tom ani nic nepodniknu. Entweder würde es als nicht günstig aufgenommen wegen der großen Gehaltserhöhung. Buď by to nebylo dobře přijato, nebo by na to nebylo dobře pohlíženo kvůli tomu velkému navýšení platu. Oder wenn Gott will, dann kann er uns auch 500 Mark geben, ohne dass ich danach frage. A nebo, pokud pán Bůh chce, tak nám může dát těch 500 marek, aniž bych se na to zeptal. Dann bin ich ins Geschäft. Pak jsem byl ve firmě. Ich soll zum Direktor kommen. Měl jsem přijít k řediteli. Er sagt, das Gespräch mit dem Inhaber hat gestern Abend stattgefunden. A on mi řekl, že ten rozhovor, který jsem měl konat vlastně ten den předtím večer s tím vlastníkem té firmy. Und ich kann Ihnen eine erfreuliche Mitteilung machen. Že díky tomu rozhovoru mu může sdělit jednu radostnou zprávu. Solange Sie in England sind, kriegen Sie 500 Mark Gehalt weiter. Po tu dobu, co budete v Anglii, dostanete 500 marek měsíčně. Und an Weihnachten habe ich noch 500 Mark Gratifikation bekommen. A o Vánocích jsem dostal ještě 500 marek jako kvalifikaci. Jetzt war es Zeit abzureisen nach England. Nyní už byl čas odcestovat do Anglie. Ich fuhr mit dem Nachtschnellzug übers Rheinland, über Brüssel nach Hoek van Holland. Jel jsem nočním vlakem přes Rýnsko do Brusel. Als ich nach Brüssel aufwachte, ich saß im Abteil am Gangfenster. Když jsem se probudil v Bruselu, viděl jsem, že v tom kupé u okna. Da war der Gang voller Leute. To bylo, bylo to plné lidí. Ta ulička byla plná lidí. Die waren in Brüssel eingestiegen, ich hatte geschlafen, hab das gar nicht gemerkt. Oni v Bruselu nastoupili, já jsem spal, tak jsem si toho vůbec nevšiml. Und vor meinem Fenster sitzt ein hübscher junger Mann auf seinem Koffer und schläft. A před mým okýnkem seděl pěkný mladý muž se svým kufrem a spal. Ich betrachte den jungen Mann eine Weile. Přemýšlel jsem nad tím mužem nějakou dobu. Freute mich über sein edles Angesicht. Jaksi těšil jsem se nad jeho takovým až dokonalým zjevem. Schlief dann wieder. Znovu jsem usnul. Als ich aufwache, schläft er immer noch auf seinem Koffer. A když jsem se probudil, tak on stále spal na tom svém kufru. Und als ich auf dem sein Kofferanhänger schaue. A když jsem se podíval na takovou jako tu kartičku na jeho kufru. Da meine ich, mich trifft der Blitz. Tak jsem si v okamžiku všimnul. Auf diesem Kofferanhänger stand. Na tom listečku, na tom kufru stálo napsáno. Laurenz José, das war sein Name. Laurenz José, to bylo jeho jméno. Newbold College, Bracknell, England. Newbold College, Bracknell, Anglie. Der wollte auch nach Newbold. On chtěl také do Newbold. Als er aufgewacht ist, haben wir uns bekannt gemacht. Když se probudil, tak jsme se seznámili. Er hatte schon 1 Jahr Theologie studiert in Newbold. On už studoval 1 rok teologii na Newboltu. War in Holland im Urlaub gewesen. Byl v Holandsku na dovolené. Fuhr jetzt nach den Ferien wieder zurück auf die Schule. A po prázdninách jel teď znovu
zpátky do školy. Aber Gott hat mir einen Lotsen gegeben durch London. Ale Bůh mi daroval takového průvodce skrze Londýn. Denk daran, London, das sind so 8-10 Millionen Menschen. Pomyslete jenom na to, že v Londýně je tak 18 milionů lidí. Da kommt man von Dover her im Osten an, an einem Bahnhof. A tam přijdete do Douvru na východě, na nádraží. Muss sehen, wie man durch diese Riesenstadt findet. A musíte přemýšlet nad tím, jak skrze toto obrovské město najdete tu školu asi. An einen der vielen Bahnhöfe im Westen, wo es weitergeht. Jako pokračující spoj, který má jet ale ze západního nádraží, takže úplně na druhé straně Londýna. Ich hatte kein Problem. Neměl jsem žádný problém. Auf der Schule war ich dann der zweitälteste Schüler. Na škole jsem byl druhým nejstarším studentem. Ich war 36 damals. Tenkrát jsem měl 36 let. Der älteste Student war 41. Ten nejstarší měl 41 let. Es war der Jugendsekretär unserer schwedischen Union. Byl to tajemník mládeže, švédské unie. Erik war auch dort zum Englisch lernen. Bitte? Erik war auch dort zum Englisch lernen. Erik tam byl také proto, aby se naučil anglicky. Wir haben uns befreundet. Spřátelili jsme se. Er hatte sein Auto dabei. Měl tam sebou auto. Ich konnte all die Fahrten gut finanzieren. Já jsem mohl všechny ty naše cesty dobře financovat. Und so waren wir sehr oft in London. Takže jsme byli velice často v Londýně. In London gibt's viele große Dinge zu sehen. V Londýně je mnoho krásných věcí, které je dobré vidět. Da kann man eine Woche ins britische Museum gehen. Tak jsme mohli jít také do britského muzea. Dann war zu dieser Zeit eine Großevangelisation unserer Kirche dort in London. Tenkrát, v té době, tam byla také velká evangelizace naší církve. Ich weiß nicht, hat die Gemeinschaft dieses New Gallery Center gemietet oder gekauft? Nevěděl jsem, jestli to nové společenství koupilo tu galerii, anebo ji pronajímalo. Jedenfalls in diesem ehemals königlichen Theater im Zentrum von London war unsere Evangelisation. Takže přímo v tomto královském divadle, přímo v centru Londýna byla evangelizace, kterou konala naše církev. Und der Evangelist Bruder Coltheart. A ten evangelista bratr Coltheart. Er war ein Spezialist in Archäologie. On byl specialistou na archeologii. Er hat jeden Abend von der Archäologie her die Bibel aufgezeigt. A on každý večer na základě archeologie vlastně vysvětloval Bibli. Es war hochinteressant. Bylo to vysoce zajímavé. Jeder Abend gut besucht. Každý večer dobře navštěvované. Viele Leute aus höheren Kreisen. Mnoho lidí aus höheren Kreisen. Z vysokých kruhů. So hatten Erik und ich eine schöne Zeit zusammen. Takže jsme tam s Erikem strávili pěkný čas. Eines Tages im November, einem Freitag. Jednoho dne v listopadu, byl pátek. Höre ich plötzlich ein Gerücht. Der Erik ist tot. Jsem uslyšel náhle zlou zprávu, že Erik je mrtvý. Ja. Ich war sehr getroffen durch den Tod von Erik. Byl jsem velice zasažen tou smrtí Erika.
dann kam in meinem Herzen die Frage auf. A potom přišla do mého srdce otázka. Wen wird Gott an seine Stelle rufen? Koho povolá Bůh na jeho místo? Und einen Moment später ging die Frage noch weiter. A jenom o okamžik později ta otázka se ještě rozvinula. Und wenn Gott dich rufen würde? A když Bůh tebe povolá? Da war es bei mir aus. Da war es bei mir aus. To, nevím, war es bei mir aus. Das wollte ich unter keinen Umständen. To jsem nechtěl udělat za žádných okolností. Ich wollte auf keinen Fall Prediger werden. Nechtěl jsem se stát v žádném případě kazatelem. Mein Friede war weg. Můj pokoj byl pryč. Ich habe angefangen morgens, mittags und abends mit Gott zu verhandeln. A já jsem začal jednat s Bohem každé ráno, odpoledne, večer. Ich habe gesagt, lieber Gott, es muss doch nicht jeder Prediger werden. Já jsem říkal, milý Bože, přece se každý nemusí stát kazatelem. Und ich verdiene viel Geld, ich kann einem jungen Mann die Ausbildung bezahlen. A já vydělávám spoustu peněz, můžu mladému muži zaplatit dobré vzdělání. Ich arbeite in der Gemeinde ja mit, ich kann noch mehr tun. A já také spolupracuji v našem společenství, můžu klidně víc dělat. Nach einer Woche habe ich mir eingestanden, dass Gott das nicht akzeptiert. A po jednom týdnu jsem došel k závěru, že Bůh tady toto nepřijímá. Ich kniete völlig hilflos an mein Bett. Pokleknul jsem si naprosto bezradný ke své posteli. Ich wusste nicht, was soll ich noch machen. Nevěděl jsem, co mám ještě dělat. Heute weiß ich. Teď vím, dnes vím. Damals wusste ich das nicht. Tenkrát jsem to nevěděl. Dass Gott uns manchmal in eine Situation der Hilflosigkeit führt. Že Bůh nás někdy vede do situace takové bezradnosti. Damit er mal eine Gelegenheit hat, zu uns zu sprechen. Aby měl příležitost k nám promluvit. Und als ich da so kniete, a když jsem takhle pokleknul und nichts mehr zu sagen wusste, a nevěděl jsem, co více říct, da kam ganz leise der Gedanke. Pak přišla docela tichá myšlenka. Gott liebt dich. Bůh tě miluje. Und er liebt auch die Ingrid. A on miluje také Ingrid. Und den Jürgen. A Jürgena. Und das Kind, was geboren werden soll. A to dítě, které se má narodit. Weil er dich liebt, wird er dich nie rufen, wenn er dir nicht die Gaben gibt, dass du das tun kannst. A když tě miluje, nochmal bitte. Weil er dich liebt, protože tě miluje, wird er dich nicht rufen, nepovolal by tě, wenn er dir nicht gleichzeitig die Gaben gibt, dass du das tun kannst. Nepovolal by tě za... Aniž by ti k tomu dal obdarování. Děkuju. So betete ich schließlich. Takže jsem se nakonec modlil. Lieber Gott, ich glaube an deine Liebe. Milý Bože, já věřím v tvoji lásku. Solltest du wollen, dass ich Prediger werde? Pokud je to tvoje vůle, abych se stal kazatelem, dann bin ich dazu bereit. Tak jsem na to připravený. Aber weil ich es von mir aus nicht will, ale protože to sám ze sebe nechci, werde ich niemand etwas davon sagen, dass ich dazu bereit bin. Nikomu o tom neřeknu, že jsem na to připravený to učinit. Wenn du mich haben willst, pokud ty mě chceš, du bist allmächtig, ty jsi všemocný, dann kannst du mich rufen. Tak ty mě můžeš povolat.
Eineinhalb Jahre später hat Gott gerufen. A jeden a půl roku potom mě Bůh povolal. Ich hatte von diesem Gebet ab vollen Frieden. A od této modlitby jsem už měl naprostý pokoj. Heute weiß ich auch, Gott zwingt niemand. Dnes už také vím, že Pán Bůh nikoho nenutí. Und Gott manipuliert niemand. A také nikoho nemanipuluje. Aber Gott kann in seiner Liebe und Weisheit uns neue Gedanken geben. Ale Bůh může ve své lásce a moudrosti nám dát nové myšlenky. So dass wir bereit sind, das zu tun, was wir vorher nicht tun wollten. Takže jsme pak připraveni udělat to, co jsme předtím nechtěli udělat. Nun kam in England ein großes Problem auf. A poté tam vyvstal v Anglii velký problém. Die Prüfungen waren festgesetzt worden für 21. Dezember. Ty zkoušky byly stanoveny na 21. prosince. Da sollte unser Kind geboren werden. V tu dobu se mělo narodit naše dítě. Da will ich unter allen Umständen zu Hause sein. To jsem chtěl být za jakýchkoliv okolností už doma. Was soll ich jetzt machen? Co mám teď dělat? Ich habe hin und her überlegt. Přemýšlel jsem o tom. Sem a tam. Kam dann zu dem Ergebnis. A přišel jsem k výsledku. Gott hat mich hierher geführt. Bůh mě sem dovedl. Wenn ich die Prüfungen nicht ablege, kriege ich kein Diplom. Když nesložím ty zkoušky, nedostanu žádný diplom. Und in Deutschland ist heute, wenn du kein Diplom hast, fast dein Können auch nichts wert. A tenkrát v Německu, asi i teď, když člověk nemá diplom, tak je to v podstatě bez jakékoliv hodnoty. So bete dich, lieber Gott, ich werde hier bleiben und meine Prüfungen ablegen. Tak jsem se modlil, milý Bože, já tady zůstanu a složím svoje zkoušky. Und ich bitte dich, du bist allmächtig. A já tě prosím, ty jsi všemocný. Dass das Kind erst geboren wird, wenn ich zu Hause bin. Aby se to dítě narodilo, až budu doma. Ich schrieb das meiner Frau. Napsal jsem to svojí ženě. Meine Frau hat was ganz anderes gebetet. Moje žena se modlila úplně o něco jiného. Meine Frau hat gebetet, lieber Gott, hilf doch, dass das Kind schon früher zur Welt kommt, damit ich zu Hause bin, wenn der Helmut in Urlaub kommt. Moje žena se modlila, Bože, prosím pomoz, aby se to dítě narodilo dřív, abych už mohla být doma, až Helmut přijede. Können wir den lieben Gott in Verlegenheit bringen? Můžeme Pána Boha přivést do rozpaku? Also ich habe meine Prüfungen abgelegt. A tak jsem tedy složil svoje zkoušky. Bin sofort dann nach Hause gefahren. Okamžitě jsem jel domů. Am 22. Dezember kam ich abends zu Hause an. A 22. prosince jsem přijel domů večer. Meine Frau war noch kugelrund. A moje žena byla furt kulatá. Wir haben einen schönen Abend mit unserem Jungen verbracht. Strávili jsme krásný večer s naším synem. Am nächsten Morgen nach dem Frühstück. A příštího rána po snídani. Sagt meine Frau Helmut, bring mich jetzt ins Krankenhaus, bei mir ist es jetzt soweit. A řekla moje žena Helmute, dovez mě do nemocnice, už je to tady. 3 Stunden später war unser zweiter Sohn geboren. O 3 hodiny později se náš druhý syn narodil. Keine Komplikation in der Geburt. Žádné komplikace během narození. Und ein völlig gesunder Junge. A naprosto zdravý kluk. Er ist jetzt 51. A nyní mu je 51. Ja. Nach dem Urlaub habe ich dann mein Studium in England fortgesetzt.
Po dovolené jsem, po té vánoční dovolené nebo prázdninách, jsem znovu pokračovala ve svém studiu v Anglii. War ab Sommer dann wieder in meiner Firma tätig. A v létě jsem byl, začal být znovu činným v naší firmě. So Anfang 1967 machte ich dann eine Geschäftsreise nach Italien. A 1967 jsem jel nach Italien. Ich hatte 7 Verhandlungen zu führen. Jel tam na služební cestu, měl tam vést nějaký obchodní, sedm obchodních jednání. Eine Verhandlung konnten wir in Deutsch führen. Jedno jednání mohlo být v němčině. 5 in Englisch. 5 v angličtině. Und eine mit Händen und Füßen. A jedno rukama a nohama. Als ich nach Hause fuhr, dachte ich, es ist ja ganz schön, dass du jetzt Englisch verhandeln kannst. A když jsem jel domů, tak jsem si říkal, no to bylo fakt pěkné, že teďka můžeš obchodovat a jednat v angličtině. Aber lieber Gott, es sollte mich wundern, wenn das alles war, was du bezweckt hast. Ale jak bych tak řekla, přemýšlel jsem nad tím, co má Pán Bůh v úmyslu, jak to prostě udělá ten svůj plán. Kurz danach fuhr ich nach München zum Vereinigungsausschuss. A krátce na to jsem jel do Mnichova na výbor sdružení. Ich war Mitglied im Ausschuss. Byl jsem členem toho výboru sdružení. Und als ich ankomme, a když jsem přijel, begegnet mir im Vorraum der Vorsteher. Setkal se se mnou v předsíni jeden představitel. Und sagt zu mir, kann ich dich moment sprechen? A řekl mi, mohl bych s tebou na chvilku mluvit? Da wusste ich genau, was jetzt kommen wird. A tak jsem věděl, co teďka přijde. Er sagte, du weißt, während des Krieges war das Missionsseminar geschlossen. Víš, že během té války byl uzavřený misijní seminář? Viele Prediger sind aus dem Krieg nicht zurückgekommen. A mnoho kazatelů se z války nevrátilo. Wir haben die Bezirke schon zusammengelegt. My už jsme ty okrsky spojili dohromady. Wir können sie nicht noch mehr zusammenlegen. A už jich víc nemůžeme spojit dohromady. Wir haben daher vorgesehen. Wir haben daher geplant. A proto jsme naplánovali, dass wir heute im Ausschuss darüber sprechen. Že o tom dneska na výboru budeme mluvit. Wir wollen 3 Brüder aus den Gemeinden direkt in den Predigtdienst rufen. Chceme 3 bratry přímo ze sboru povolat do služby kazatele. Und wir dachten, du sollst einer davon sein. A my jsme si říkali, že ty bys mohl být jedním z nich. Ich sagte zu ihm, ich danke für dieses Vertrauen. A tak jsem mu na to odpověděl, děkuji ti za tuto důvěru. Ich kann dir im Augenblick dazu nichts sagen. Já ti na to nemůžu teď v tomto okamžiku nic říct. Ich werde mit meiner Frau darüber sprechen. Budu o tom mluvit se svojí ženou. Wir werden darüber beten. Budeme se za to modlit. Und dann sagen wir dir Bescheid. A potom uvidíme, jaký bude výsledek. Meine Frau und ich, wir haben uns ausgemacht, wir wollen uns 4 Wochen besondere Gebetszeit nehmen. Se svojí ženou jsme si na to stanovili takový zvláštní čas 4 týdnů, aby jsme se společně modlili. Wir wollen auch einige Tage beten und fasten. Chtěli jsme se také několik dní modlit a postit. Wir wollen von Gott wissen. Chtěli jsme vědět od Boha. Ist das sein Ruf an uns oder ist das nur eine menschliche Verlegenheit? Je to tvoje povolání pro nás? Je to Boží povolání pro nás? A nebo to je jenom nějaká taková lidská příležitost?
Als es uns klar war, dass es der Ruf Gottes an uns ist, a když už nám bylo jasné, že to je Boží povolání pro nás, haben wir ja gesagt. Řekli jsme ano. Und Bescheid gegeben nach München. A dali jsme vědět do Mnichova. Aber das war vor der Sommerpause 1967. Ale to bylo ještě před tou takovou přestávkou, letní přestávkou v roce 1967. Und in den Sommermonaten finden also keine Ausschusssitzungen statt. A v letních měsících se nekonají žádné výbory. So musste die Frage offen bleiben, bis die nächste Vereinigungsausschusssitzung ist im September oder Oktober. Takže se tato otázka musela znovu objevit na dalším výboru, který byl ale až někdy v září nebo v říjnu. In dieser Zeit machte ich wieder eine Geschäftsreise in die Schweiz mit meinem Chef. V tomto čase jsem znovu jel na pracovní cestu se svým šéfem do Švýcarska. Er war inzwischen Generalbevollmächtigter geworden vom ganzen Konzern. On se mezi tím stal ředitelem celého toho koncernu. Und fragt mich plötzlich, als wir am Flughafen Zürich entlang fahren. A prostě se mě zeptal, když jsme byli na letišti v Zürichu. Ich gehe in 5 Jahren in Ruhestand, wer könnte denn mein Nachfolger werden? Během 5 let půjdu do důchodu, kdo by se mohl stát mým následovníkem, nástupcem? Ich war schon über 20 Jahre bei der Firma. Byl už jsem přes 20 let v té firmě. Hatte in 3 Filialen gearbeitet. Pracoval jsem už ve 3 filiálkách. Ich kannte alle leitenden Herren. Znal jsem všechny ty vedoucí. So machte ich ihm einen Vorschlag. Tak jsem mu navrhnul. Nein. Ne. Dann machte ich einen zweiten Vorschlag. Tak jsem mu navrhnul dalšího. Nein. Ne. Dann machte ich einen dritten Vorschlag. Tak jsem mu dal třetí návrh. Nein. Ne. Dann sagte ich, dann tut es mir leid, dann weiß ich niemand mehr. Tak jsem mu potom řekl, tak mě mrzí, ale teď už nevím někoho dalšího. Dann sagte er, ich will, dass Sie mein Nachfolger werden. A on odpověděl, já jsem si myslel, že byste se vy mohl stát mým nástupcem. Ich ernenne Sie sofort zum Direktor. Bitte? Ich ernenne Sie sofort zum Direktor. Jmenuji vás okamžitě ředitelem. Dann nannte er mir ein Gehalt mehr als doppelt so hoch, wie ich hatte. A potom by se také zvýšil můj plat více jak dvojnásobně. Und in 5 Jahren wären Sie mein Nachfolger. A během 5 letech se stanete mým nástupcem. Ich sagte ihm, ich danke Ihnen, dass Sie mir das zutrauen. A já jsem řekl, děkuji, že mi tolik důvěřujete. Aber ich muss Ihr Vertrauen mit demselben Vertrauen von mir beantworten. Ale já vám musím na tu vaši důvěru odpovědět ze své strany tou samou důvěrou. Meine Kirche ist an mich herangetreten. Moje církev mi řekla. Wegen des großen Mangels an Pastoren. Kvůli velkému nedostatku kazatelů. Dass ich Pastor werden soll. Že bych se měl stát kazatelem. Diese Sache ist noch nicht entschieden. Tato věc ještě není rozhodnutá. Aber es kann sein, dass es so wird. Ale může se stát, že to tak bude. Er konnte mir natürlich nicht noch mehr anbieten, wie er mir schon angeboten hatte. On už mi samozřejmě nemohl nabídnout víc, než mi nabídnul. Und als die Entscheidung gefallen war, a když když bylo rozhodnuto, habe ich ihm das gesagt und habe gekündigt. Tak jsem mu řekl, že musím dát výpověď. Ich hatte ein Jahr Kündigungsfrist. Měl jsem jeden rok výpovědní lhůtu. Und wir haben uns geeinigt auf ein Dreivierteljahr. A my jsme to jakoby uspůsobili na 3/4 roku. Jetzt war noch ein wichtiges Ereignis.
Nyní byla ještě jedna důležitá událost. Im Frühjahr 68. V roce 1968 na začátku tohoto roku. Sollte jetzt festgelegt werden, an welchem Platz ich als Prediger anfangen soll. Takže na jaře tohoto roku se mělo stanovit, na jakém místě se mám stát kazatelem. Meine Frau und ich beteten zusammen und baten Gott, er möchte uns doch sagen, wo wir hinkommen. A já a moje žena jsme se modlili, protože jsme chtěli vědět, nebo jsme prosili Boha, aby nám řekl, na jaké místo nás pošle. Und wenn wir beide um ein Anliegen gebetet haben, a když jsme se oba dva za tuto záležitost modlili, dann haben wir immer getrennt gebetet. Vždycky jsme se modlili odděleně. Meine Frau in einem Zimmer, ich in einem anderen Zimmer. A moje žena v jednom pokoji, já v druhém pokoji. Und wir haben uns immer erst das, was wir als Antwort Gottes verstanden hatten, gesagt, wenn wir beide soweit waren. A my jsme si potom řekli to, co jsme porozuměli na modlitbě, že nám Pán Bůh odpovídá. Gott gab uns beiden die Antwort Regensburg. Bůh nám dal oběma odpověď Regensburg. Přesno. Regensburg ist eine Großstadt an der Donau. Regensburg je jedno velké město na Dunaji. Wir hatten nie was mit dieser Stadt zu tun. Nikdy jsme s tímto městem neměli co dočinění. Jetzt tagte der Vereinigungsausschuss. A teď se konal ten, ten výbor sdružení. Wo sollten wir hinkommen? A kam jsme měli dojít? Ich sagte kein Wort dazu. Neřekl jsem na to žádné, nic jsem na to neřekl. Der erste Vorschlag war Rosenheim. První návrh byl Rosenheim. Der zweite Vorschlag war Landshut. Druhý návrh byl Landshut. Der dritte Vorschlag war Regensburg. A třetím návrhem byl Regensburg. Dann wurde das besprochen. Tak se o tom mluvilo. Dann wurde abgestimmt. A potom se určilo. Nebo se hlasovalo. Und wisst ihr wofür? A víte kam? Für Regensburg. Nebo hlasovalo se pro Regensburg. Es war für meine Frau und mich eine große Erfahrung, wie Gott uns leitet und wie Gott den Ausschuss leitet zu demselben Ergebnis. Pro mě a moji ženu to byl obrovská zkušenost, jak nás Pán Bůh vede a jak vedl také celý ten výbor k tomu samému. Ich bin jetzt 48 Jahre Prediger. Jsem teď 45 let 48 let kazatelem. Und ich kann sagen, a mohu říct, genau das, was ich absolut nicht wollte, že přesně to, co jsem absolutně nikdy nechtěl, das ist mir zum großen Segen geworden. Se mi stalo velkým požehnáním. Ich muss noch was sagen. Musím ještě něco říct. Meine Frau ist Predigers Tochter und Predigers Enkelin. Moje žena je dcerou i vnučkou kazatele. Und weil ihr Vater und ihr Großvater abends nie zu Hause waren, sondern immer Bibelstunden oder Ausschüsse. A protože její otec i dědeček nebyli nikdy večer doma, protože byli pořád někde na biblických studiích a výborech. Hat sie als junges Mädchen einen solchen Widerwillen dagegen entwickelt. Tak se v ní vyvinul takový, když byla ještě mladá dívka, takový odpor. Sie hat sich vorgenommen, ich werde nie einen Prediger heiraten. Ona si přece vzala, nikdy si nevezmu kazatele. Als die Entscheidung gefallen war, a když došlo k tomu rozhodnutí, hat sie mir gesagt, dass sie seit einem halben Jahr gebetet hat, Gott möchte mich als Prediger rufen. A tak mi řekla, že už půl roku se modlila za to, a aby ho Pán Bůh povolal za kazatele. Auch meiner Frau hat Gott ganz neue Gedanken gegeben. Také mojí ženě dal Bůh docela nové myšlenky. Und sie war eine wunderbare Predigersfrau.
A ona byla báječná manželka kazatele. In Psalm 4, Vers 4 steht. Ve verši 4, v Žalmu 4, verš 4 stojí. Erkennet doch, dass der Herr seine Heiligen wunderbar führt. Uznajte přece, že Bůh svoje svaté vede úžasným způsobem. Und wir dürfen mit Psalm 32, Vers 8 beten, dass Gott uns leitet. A také v Žalmu 32, Vers 8 je napsáno, že Bůh nás vede. Dort steht, ich will dich unterweisen. Já tě budu, tam stojí, já tě budu. Und dir den Weg zeigen, den du gehen sollst. Budu ti radit a ukážu ti cestu, kterou máš jít. Wir haben einen wunderbaren Gott und Vater. Máme úžasného Boha a Otce. Es geht in unserem ganzen Leben nur um die eine Frage. V celém našem životě jde pouze o jednu otázku. Ob wir ihm so vertrauen, dass wir uns ihm voll anvertrauen. Jestli mu tak důvěřujeme, že se mu zcela svěříme. Gott schenke, dass wir ihm vertrauen und nachfolgen. Kéž nám Bůh daruje to, abychom mu důvěřovali a jeho následovali. Amen. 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 Amen.